Jindřich Šimon Bár nám do ouška sklenčí 1. prosince 1921 vzkazuje. Když jsem chodíval do školy, nežili na světě biografy. Mívali jsme jiná potěšení a jedním z nejmilejších bývali nám naše staré chodské pohádky. Přivoňte. Jak šel Paleček na vandr. Za těch starých časů, když ještě chodili krávy bez ocasů, žil byl na díle švec a ten neměl žádný děti. Jeho ženu to tu se mrzelo, protože všude, v každý chalupě běhalo děti jako smetí, jenom u ševců ve dne v noci ticho, jako v kostele. Děťátko tam nezaplakalo, ani se nezasmálo, nebylo s kým se vadit, ani těšit. No, smutno tam bylo. A tak jednou, když ševcová viděla zase po jaru malí děti běhat na sluníčku a hrát si, dala se do pláče a vykřikla: všecky mámy mají nějakou radost na světě, jenom já nemám žádnou. Kdyby jsme taky míli nějakýho chlapečka, třeba z jenom malýho, jako Palečka, byla bych spokojená. A opravdu, za krátký čas se jim narodil chlapeček, zdravý, hezký, ale malý, jako Paleček. Ševcová teď měla co dělat a opatrovala chlapečka jako oko v hlavě. Naučila ho pít, jíst, mluvit, běhat, takže byl chytrý i veselý, jako veverka. Každý, kdo ho jenom uviděl, musel ho mít rád. A protože málo rostl a zůstával pořád maličký jako Paleček, říkali mu všichni doma i po vsi Paleček. U ševců, toť se ví, když měli syna, měli taky na koho hospodařit a přičiňovali se dost a dost. Táta ševcoval, ale protože u nás chodí všichni pořádní lidi, v létě bosy, v zimě v dřevákách a boty obujou jenom, když jdou v neděli k Pánu Bohu do kostela, ševce to řemeslo neuživí. Každý musí mít taky kousek políčka, loučku, kravku, pár slepiček, aby hladem neumřel. Paleček táto vypomáhal ševcovat i sedlačit a protože ho máma krmila vtipnou kaší, brzy se všemu naučil. Tak jednou na zimu, když už byly brambory vykopaný, jel švec přeorávat bramboriště. Políčko leželo až u klenčí pod lesem. Proto řekl ženě, že tam zůstane přes poledne, aby mu Paleček přinesl na pole oběd. Ševcová vařila ze šťávy omáčku a z pobílý mouky rozpíčky, pospíšila si a když hodiny ukazovaly na 11, dala jídlo Palečkovi do košíčku a poslala ho za tátou. Budete mít oba dost, můžete jíst spolu, dala jsem vám tam 2 žice. Povídala chlapci ještě ve dveřích a dívala se za ním, jak upaluje z kopce dolů. Když přiběhl Paleček na pole, vidí tátu táhnout brástu zrovna ke druhému konci. Sedl si na mes a čekal, až táta obrátí a přijde k němu zpátky. Odkryl zatím košíček, vytáhl rozpíčky, sundal z hrnce pokličku, omáčka zavoněla, až měl plnou hubu slin. A protože byl tu ze zvědavý, chtěl se podívat, z čeho asi ta omáčka je a kolik je jí v hrnci, jestli bude pro oba dost. Proto se chytil hrnce, vylezl po uchu až nahoru na okraj, nahnul se nad hrnec, v tom se zakymácel, nožička mu uklouzla a tu máš. Po hlavě spadl do omáčky. Zatím táta dojel až k mezi, vidí košík s jídlem, ale Paleček jako by se do země propadl.
To on si jistě odběh do lesa. Pomyslel si Švéc, vypřáhl kravku, rozvázal jí o týpku sena a sám se taky pustil s chutí do jídla. Toť se ví, že mu žaludek na poli lepší bral, než když seděl doma za verpánkem, lámal rozpíčky, máčel je do omáčky a když drobet ujedl, vidí, že se v hrnci něco hýbá. Marneči, jak mi to tam padlo? Myslí si, hned zaloví lžicí a vyloví palečka. Nech, šťastný chlapče. Lekl se táta. Nedát pozor, mohl jsem tě s rozpíčkem překousnout a sníst. Cak si jenom dělal, krpa si se tam dostal, když si se mohl utopit. Vadil se ale z čerstva milýho chlapečka, celýho olízal, aby nic nepřišlo na zmar. Prostřel na zem kazajku, zabalil do ní chlapce a přikázal mu. Ičko tu lež a nehýbí se, aby zdrobet vosch a máma se s náma nevadila, až přijdem domů. Já si pospíším. Chutě zapřáhl znova kravku do pluhu, poháněl ji, políčko velký nebylo a tak nezvonili v klenčí ještě ani 3 hodiny a už byl hotov. Naložil pluh na vozík, postavil k němu košík s hrncem a mísou, jde si vzít kazajku a podívat se na palička. Depa, asi ten kluk zase bude. Rozhněval se Švec, když vytřásl kazajku, obrátil ji na ruby a chlapec z ní nevypadl. Tu jsem, táto, tu jsem, ale mně je ještě zima. Ozval se v tom paleček. Zalíz jsem si do kabzy, abych se zažil. Táta ho hned vytáhl, prohlídl a vidí, že se ještě celý zimou třese a suchý, že ještě taky není. Počkej, povídá. V kapse bys, chudáčku, nehusch, tak si tě dám za čepici, tam budeš v teple jako na peci. Měl na hlavě beranici, milýho palečka strčil za lem, čepici si posadil na hlavu a jel s Kristem Pánem domů. Doma máma hned poznala, co se stalo, protože táta palečka špatně olízal. Omáčka mu zaschla ve vlasech a za ušima. Museli s barbou ven a máma se vadila a naříkala, proč je takový zvědavý. Všechno všude, že chce vidět a slyšet. Žádný takový dítě, že nezestárne, že brzy musí umřít. Paleček dlouho mlčel a poslouchal. Když to konce nebralo, začal mámu těšit, a povídá. Nic vy se o mě, mámo, nebojte. Jenom mě puste do světa na vandr. Uvidíte, že tam tu zvědavost nechám, ba že třeba s něco dokážu, o čom celý díly budou mluvit. Ha, ty chudáčku malý, ty toho málo dokážeš, myslí si máma, nechce o vandru ani slyšet. Ale tu se ozval Švéc a povídá. No, když si pořád vedeš svou, vokazuješ na jiný, řemeslo umíš, tak tě bránit nesmíme. Seber se a jdi na zkušenou, aspoň se tě potom bude doma víc líbit. Paleček si radostí zavískal. Hned si složil raneček, máma mu upekla buchtu, do kapsy si vzal šídlo a tratev, rozloučil se a pustil se vesele do světa. Šel a šel ode vsi ke vsi, od města k městu. Všude se smáli malýmu chasníčkovi. Až už měl buchtu snědenou a bodky roztrhaný, dostal se do náramně velkýho a černýho lesa, jak těživ neviděl. Venku začal pršet, nohy ho taky bolely, hlad měl a tak si řekl. Tu si, Ičko, odpočnu a spravím si stříce. Aby se nezmáčel, sedl si pod doupravník. Opřel se o jeho nohu a začal ševcovat. Ještě nebyl, jak se patří, hotov, slyší za sebou kroky a už taky vidí
tři chlapy a slyší, jak si povídají. Lehněm si a počkejme, až se setmí. Potom se pustíme do mlýna. Tam mají dnes posvícení. Všeho ta bude dost. Chasa bude humuziky, tak mlýn snadno vykradem. Vy kuntí, tak vy tak. No, počkejte, to jste se zmýlili. Myslí si Paleček pod doubravníkem a spěchá, aby měl střevíček v pořádku. Zloději si sedli jako doma, každý vytáhl z kapsy kus uzenýho masa, jedli, až se hladovýmu Palečkovi dělali sliny v hubě. Když se ten jeden zloděj najednou zvedne, popojde kousek a sedá si znova zrovna vedle doubravníku. Toť se ví, Paleček dostal strach, ale knutím vykřikl. Jsem tu, hej tu, nesedej tu. Zloděj vyskočil, dívá se na všechny strany, nahoru, dolů, ničeho nic nevidí. A tak si myslí. To jsem se přeslech. A znova si sedá. Paleček dostal ještě větší strach a rozkřikl se, co měl síly. Povídám, jsem tu, hej tu, nesedej tu. Zloděj zase vyskočil leknutím do výšky, zase se ohlíží, hledá, poslouchá a když se nikde ani myš nehne, povídá si. To se mi něco zdálo. A z čerstva si sedá po třetí. Paleček vidí, že už je zle, křičet, že není nic platno a tak, jak držel šídlo v ruce, bodl jim zloděje do stehna, až bolestivě kl, vylítl do výšky, nasáh a klel a láteřil, až se všecko třáslo. Hned přiběhli druzí dva, slyší, co se tu děje a řekli si. Tuto není s dobrým. A pustili se do hledání. Dívají se za kameny, koukají se po stromech, rozhrnujou smrčky, přehrabujou mech. Až jeden kopl do doubravníku, ten se vyvrátil a teď tu vidí sedět Palečka se šídlem a střevíčkem v ruce. Všichni se dali do smíchu, zdvihli ho, prohlíželi. A ten největší zloděj, co byl jejich kápo, povídá. I ty, klubku milionská, ty se nám tu zešikuješ. Ty se protáhneš všudíš i tím nejmenším okýnkem. Jíčko, už nebudem mušít nic bourat, ani pilovat, ani vylamovat. Ty nám všecko sám do kořán odevřeš. Ty musíš s náma hned. Sebrali milýho Palečka a hajd do mlýna. Došli tam za tmy tmoucí, ale znali tam každý kámen jako doma. Mlýn stál, dveře byly zavřený, všude tma a ticho jako v hrobě. A zloději se pustili rovnou ke sklepu. Chytili Palečka a šup s ním do sklepa. Podávej vokinkem ven všecko, nač přijdeš. Poroučeli mu, postavili se k okýnku a čekali. Jsou tu plný prkna koláčů. Hlásí za chvilku Paleček a náhle se bylo znát, že se do nich pustil. Chutnali mu, jak se patří, hlad měl a dobrý taky byli. Jen se rozsejpali. To se ví, že ve mlýně špatný nepečou. Tak podávej koláče, máme na ně chuť. Šeptají do okýnka zloději. A který pak chcete, mazaný nebo sípaný? A ber to mentinou, ať jsou, jaký jsou. Nutí zloděj. Ale Paleček si myslí. Až budu hloupý. A jedl sám, div se neudusil. No, dočkáme se přece. Zlobí se ti už venku. A když já nevím, který chcete,
Jestli chcete tvarohový, nebo perníkový, nebo švéskový. Dělá Paleček hloupýho. Zloději už skřípali zubama, plivali zlostí, ale na Palečka museli po dobrým. Palečku, hodný chlapečku náš, podej přece nějaký ten koláč. Pardie, Ičko jsem našel prkno i trnic, paňáči ty jsou, Libuje si Paleček a zlodějům až sliny tekly z hub, jaký měli laskominy. Tak čerstva vyhodí jich náručí. Už nahlas volá jeden zloděj před druhýho. Jichuchu! Zavískl ve sklepě Paleček. Soudek piva a načatý. A okýnkem už slyšet, jak pivo hrčí do džbánu. Chlapečku zlatý, jdi a očoupni na dveřích závoru. Prosí už zloději. Vy prašivci, to vy byste chtíli okrádat poctiví lidi, co? A já bych vám měl pomáhat? No, počkejte. Hej, mlynáři, stávejte, zloději tu jsou. Dal se do křiku Paleček, tloukl na dveře, dupal, rámusil, psi začali štěkat, mlynář se probudil, vyběhl s flintou. Zloději nečekali, vzali nohy na ramena a utíkali, div se nepřerazili. Ale taky Paleček ve sklepě měl malou dušičku. Dobře se najedl i napil, slyší kroky, mlynář už otvírá dveře. Jestli mě tu dopadne. Naskakuje husí kůže Palečkovi. Hledá, kam by se mohl šikovně schovat. V tom nahmatal díšku s otrubama a jedna dvě už v ní sedí zahrabaný. Jenom nosíček mu vykukoval. Mlynář všecko prohlídl. Ani nepoznal, že je něco ujeděno a upito. Spokojeně odešel. A Paleček v otrubách usnul jako v peří. Najeděný, napitý a uondaný spal jako zabitý. Ani nevěděl, co se s ním děje. A pane, dělo se. Ráno, když se Chasa vrátila od muziky do mlýna, začala hned opatřovat dobytek. Děvečka popadla díšku s otrubama, vysypala jí kravám klízání a než se Paleček zpamatoval, už ho měla kráva v hubě, slízla ho jako rozinku. Teď opravdu věděl, že je zle. Zalezl si v krávě do žaludku a čekal, co se stane. Kráva ještě sežrala náruč sena, košinku řezanky, zapila to, lehla a začala přežvikovat. Tu popadl Palečka strach, jestli ho dostane kráva zpátky do tlamy, že ho rozžvíká na kaši. Vyskočil a mermo mocí se dobýval z krávy ven. Škrábal, kopal, skákal, šídlem se oháněl. Kráva přestala hned přežvikovat, nafoukla se, funěla a hekala, oči poulila, přiběhl mlynář, krávě pomáhal, dělal, co mohl. A když se to nelepšilo, poslal k poledni pro řezníka, aby krávu koupil. Řezník přijel, krávu prohlídl a povídá. Ta kráva musíla sežrát něco tuze zlýho, něco jedovatýho. Ta chcípne, tu bych ani demu nedoved, musí mi zabít na místě a hned. Vytáhl nůž, milou krávu zařízl, rozpáral, vyvrhl a držky naházel děvečce do putny, aby je šla na řeku vyprat. Paleček seděl v žaludku jako okropeček, pěkně sticha a v teple a čekal, až se mu to šikne, aby utekl. Ale děvečka, než se k tomu dostal, popadla držky
a začala je máchat v řece. Toť se ví, na zimu už voda studí jako led. Paleček se ve studený vodě třásl jako osika a spustil nářek. Děvečko, to mě to studí. Děvečku obešla hrůza a vykřikla: Ježíš Maria! Praštila držkama o zem a metla domů, jako by jí paty zapálil. V kroví u samý řeky na louce krčil se a dřímal hladový vlk. Číhal tam, až ovčák přižene stádo ovec, aby si jednu odnesl k snídani. Když děvečka vykřikla ty svatý slova, pozvedl hlavu, vidí kravský držky na dva kroky před sebou. Hladový byl, tak skočil a spolkl je i s palečkem. Sakvalente, to mám pěkný vandr. Vzdychl si paleček v novém kvartíru a hleděl se tam uvelebit. Vlk si zase lehl do křoví načíhanou. Sám už měl dost, ale chtěl taky domů mladým vlčatům přinést něco na zub. Opravdu. Po chvilce žene ovčák stádo ovec na louku. Pásl se volně, protože otavy už dávno měli lidi pod střechou. Tak ani ovčák, ani psi se tuze o milý ovce nestarali. Vlk už vstává, křovinou si prohlíží ovce, už si vyhlídl hodně tlustýho skopce, už cení zuby, už se krčí, jenom skočit, to všecko ví paleček a myslí si: Ty lumpe lumpácká, ty zlodí zlodíská, no počkej. A hned se dal do křiku. Vovčáku, huháněj, vlk tě chce vzít v ovci. Psi začali hned štěkat, ovce utíkat, pastýř s obrácenou holí se pustil do běhu, vlk vyrazil z křoviny a kalupem se pustil k lesu. Hned na kraji se zastavil a řekl si: Je zlé, paleček mi všecko zkazí, ničehož nic nebudu moc hukrát ani zadávit. Paleček musí ze mě ven po dobrým nebo po zlým. Začal napřed po dobrým. Palečku, povídá, vylez ven, neboj se, nic se ti nestane, já jsem tě spolk nerád, ani jsem o tobě nevěděl. Kdybych tě smíl věřit. Brání se paleček. Ty zlodí, ty nic nechceš dělat a dobře se mít, ty bys mě jistě sežral. Povídám, vylez po dobrým. Rozkřikl se vlk a zlostí se celý třásl. Vylezu, ale až doma. Musíš mě odnést k nám na díly a posadit mě na práh naší chalupy. Sliboval paleček, protože už se vandru nabažil. Stýskalo se mu po domově. Nevěděl ani, kde je, ani jak daleko má domů. A Bůh milý ví, co by ho zase cestou potkalo. Vylez hned, poroučel znova vlk. Až budu chtít. Rozhněval se paleček, když s ním vlk tak krobiánsky mluvil. Uvidíme. Zabručel vlk a praštil sebou o zem. Válel se v kamení, mezi pařezama. Kroutil se, zadkem vyhazval, dělal, co mohl. Palečka to pravda bolelo, ale moc ne. Vytáhl z čerstva šídlo, zapíchl je vlkovi do břicha a držel se ho jako klíště. Vlk brzy povolil a lezl do prosa. Palečku, pěkně tě prosím, polez ven. Nepolezu, dokud mě neodneseš až demů a neposadíš mě na práh naší chalupy. Stojí na svým paleček, ale přestal píchat, když se vlk přestal válet. Ach, ty ještě rád vylezeš. Rozpálil se vlk.
potom tě na kousky roztrhám, na kaši rozkousám. Hrozil mu a přitom, jako by se pominul, třískal zadkem o stromy, tloukl sebou o zem, vyskakoval do výšky. Paleček dostal ran nepočítaných, ale taky nepovolil. Chytil šídlo a píchal, kam jenom mohl. A švlk řval bolestí a pěna mu padala z huby. Palečku, polez ven, prosil už s pláčem. Nepolezu, dokud mě neodneseš k nám a neposadíš mě na práh naší chalupy. Stejnou písničku zpívá Paleček. Když vlk viděl, že jiná pomoc není, vzal nohy na ramena a pustil se lesem. 3 dny a 3 noci musel utíkat, než přiběhl na díly. Na kraji v lese se zastavil, spocený byl jako myš, uondaný, že se sotva na nohách udržel, proto se rozkřikl. No tak vylez, už máš jenom pár kroků domů. A přitom si myslil, jak vyleze, že ho zakousne jako myš. Ale Paleček měl za ušima. Nevylezu, povídá. Dokud mě neposadíš na náš práh, ta třetí chalupa od kraje je náše. Zatrat se, pinej kluku. Zaklel vlk, ale aby už měl jednou pokoj, vyskočil z lesa a zamířil k chalupě. Táto s mámou, pojďte ven, vlk vám krade krávu. Dal se do křiku Paleček. Švec zrovna sekal na dvorečku dříví. Vyběhl se sekyrou v ruce, přiběhli sousedi, vlka utloukli a Paleček teď z něho vyskočil živ a zdrav. To bylo nějaký radosti, že zase mají Palečka, protože se všem po celých dílech po Palečkovi tuze stýskalo a nejvíc, toť se ví, tátovi a mámě. Paleček od těch dob už nebyl zvědavý, nechtěl na vandr, ale provedl ještě jinčí kousky, o těch vám budu povídat až po druhý. Dnes už mě od samého povídání bolí huba a taky mám vyschlo v krku. Kdybyste chtěli, mohli byste mi přinést más piva a já bych ho vypila na vaše i na Palečkovo zdraví. Naše káče pláče, co je jí, tě tlautý, ukradlí sukni zloději, tě tlautý, haltidý. Tě tlautý, ukradlí sukni zloději, tě tlautý, haltidý.